Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším videem a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Recon Control. Je to hra na Steamu za 9 euro, je to hra od vývojáře, který se jmenuje Dmitrij Kozlov, asi studio jednoho člověka. A je to hra, která by se zjednodušeně dala popsat jako 2D XCOM. Ano, to, myslím, to by asi stačilo takový popis. 9 euro, to je strašně málo, že jo? Já jsem teda tu hru dostal, takže to je jen tak jako... abyste věděli, ale budeme to hodnotit normálně samozřejmě jako vždycky. Hráli jsme na streamu asi 3,5 hodiny, je to jako fakt za mě pozitivní, jenom pozitivní věci můžu říct. Možná nějaký drobnosti jsem tam našel, jako které by byly dobrý jinak, ale jinak nemůžu zatím najít něco špatného, co bych o téhle hře mohl vyloženě říct. Nastavení je v češtině. OK, první plus je v češtině, super, paráda. Nastavení chudý, OK, chudý nastavení. Rozlišení, můžete si vybrat hlasitost jednotlivých složek jakoby toho audia, to je super, ale grafika jako nic. Grafiku asi ani nepotřebujete. Není tady, V-Sync by se hodil třeba, ale ta hra je stejně asi uzamknutá na 60 fps v základu, takže proč ne? V-Sync jako pro mě, já vím, většina lidí to nepoužívá, ale já mám 60 Hz monitor a natáčím nebo streamu v 60 FPS, takže já nepotřebuji víc FPSek během toho, jo, a když mi hra pojede na 140, tak stejně to bude prostě mi akorát zpomalovat počítač zbytečně, takže to je jedno, nastavení relativně chučí, ale není potřeba asi nic řešit. Proč je to tak levný? No protože ono toho obsahu v té hře, obsahu v té hře je málo, ono není málo. Tohle je ta hra v podstatě, ten obsah, kdy máte tři operace, jednotlivě, zuřivé zvíře, chladnokrevný, černý mor. Každá ta operace má nějaký mise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 misí, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 misí. To je sakra dost. A já jsem za 3,5 hodiny odehrál tohle. Jednu jsem tady opakoval, tyhle, asi 5x, 6x, 7x, já nevím, na poprvé se mi to povedlo docela dobře, ale stejně jsme neuspěli, protože by umřeli dva lidi. No a pak jsem, to byl jeden fail za druhým na streamu. No, a nás čeká teďka teplo. Tohle to je, takhle to vypadá, je to kreslený, myslím, že to ale té hře vůbec jako neubírá, jo, jak jsem říkal, že to je jako XCOM, tak není to tak jako realistický, ta grafika, samozřejmě XCOM není jako realistická grafika, ale je to taková, jako, řekněme, normálnější grafika, to je taková kreslená grafika, kterou si Dmitrij někde na malování asi udělal, nebo přeháním, ale jo, může to spoustu lidí odradit, ale mechanicky ta hra je super, mechanicky ta hra je perfektní. Vy vidíte tady jakoby jednotlivý ty mise, které jsme splnili, tady bylo dobrý, kdybychom viděli, jako co tady bylo, je to jen tak jako barevný, ale to je jedno. Máme nějaký suroviny, máme peníze a máme zlato, máme kontrolu, což nevím úplně, co znamená, získej, asi jo, kontrolní body máme získat pro odemknutí finální mise, jasně. Já už můžu do finální mise, no ale já chci to zlato. No. Takže to je jedno. Pak tady vidíte svoji soupisku jako vojáků, ty vojáky levelujete, kupujete jim vybavení, abyste věděli, jak moc jako do hloubky to jde, takhle relativně jednoduchá hra. Tak tady máme našeho vojáka Lord Fanger. Lord Fanger je rotmistr, který ho můžeme teďka vylevelovat dokonce, takže tak. Máme nosnou váhu, to je nosná hmotnost, váha je to, co se používá k vážení, hmotnost je rychlost, regenerace, výdrž máte v podstatě, to je něco jako mana, výdrž je něco jako mana, ukážeme si to v boji a tak dále, všechny možné věci tady máte. Máte inventář, jo, takže my si můžeme koupit tady, koupíme našemu rotmistrovi třeba helmu, jo, máme 11,5 tisíce, boom, koupíme mu helmu, vybavíme ho a má helmu, ta helma mu poskytuje ochranu hlavy úrovně 1, ale snižuje přesnost. Což on má kulomet, to je dobrý, on se stejně netrefí. Má nějaký batoh, batoh způsobuje to, že mu přidá tady jedno políčko v inventáři, má dokonce nějakou armádní výstroj, ta způsobuje, že má obranu úrovně 2 a redukuje poškození kůlek a redukuje poškození šrapnelů, fakt propracovaný, všechno to je. Má kulomet, kulomet má proč, protože má dovednosti a tady je celý
tady jsou talentový stromy v podstatě, kde vy můžete jednotlivý ty body zkušenosti, které získáváte za ty mise, přerozdělovat do různých tady oblastí, střelných zbraní, bojí na blízko inventáře a tělo, jo? Takže já jsem ho šel jako, aby měl střelný zbraní, aby měl přesnost a aby měl odemkne použití kulometu a tady má schopnost novou, co se týče střelby kulometu. Já mu dám ještě nástroje výbušniny, ne, poškození, to je ale boj na blízko, nos, váha, vzdálenost granátu, poškození na blízko. Co ti dáme, čeče? Asi tohle a půjdem do těch lékárníček, jasně. To bude asi taky dobrý. Tak, půjdeme do těch lékárníček, protože tady je docela strašně super věc. Lékárničky jsou spotřební zboží, který během toho, během tý mise spotřebujete, tu jednu lékárničku, kterou máte. Ale můžete si vylevlovat tohle a tu lékárničku můžete používat každý kolo znova. To je super. Jo, tady máme Magnus, jo, musíme to ještě potvrdit mimochodem, jo. Tak, máme tady Magnose zase, ten je... Toho jsem dal jako na granáty, takže já mu dám tohle z toho, aby vzdálenost granátu, aby mohl hodit dál. A já jsem ho chtěl jako experta boje zblízka, ale to nějak nevyšlo ve výsledku. Takže zkusíme asi tohle dát. Tak, máme tady experta. Experta, ten má brokovnici zase, tak dáme prolomení mu a ten má právě ty lékárničky už vylevlovaný a tady střelbu třeba a Ušimisako 2, to je náš sniper, protože Ušimisako 1 zemřel, tak mu dáme tohle a, no a půjdeme zase asi, jo, půjdeme asi zase tu lékárničku takhle. Super, takže takhle si dáváte vlastnostní schopnosti, kupujete inventář, tady máte spousta věcí různých, jako lékárničky, prášky proti bolesti, šperháky, kouřové granáty, výbušní granáty, molotovy, tady různý šrapnelové granáty, miny, výbušniny, nástražní zařízení, plynové granáty, spousta vybavení různého, zbraně. Máte samopaly, máte pušky útoční, vidíš, to jsem chtěl koupit, odemknout AKM-ko, protože to bylo strašně dobrý. Nepočkej, Ušimu ne, Magnosovi a možná, a on má brokovnici, sakra, možná mu koupíme lepší brokovnici. Já musím odemknout do prčic. Dáme místo toho, místo té MP5-ky koupíme, ne, tohle můžeme koupit, to je odemknutý, je, já to mám odemknutý, to je super. Koupíme tohle, jo, a teď vidíte vlastnosti každý té zbraně a co se přidává, co se odebírá a tak dále. Hele, koupíme to za 3000, vybavíme to, paráda, může být vedlejší zbraň, pistole, nejlepší jsou prej s tlumičem, protože optimální vzdálenost nebo co, ale tohle má zase větší poškození, jo. Dobrá, a expertovi dáme lepší krochnu. Tahle ta lepší vzdálenost, penále za blízkost, pohybové penále, jo, nesmí se hejbat tolik při pohybu, ne, při střelbě, anebo spas, to dá ještě větší poškození, počkej, jak je to, nemá takový dostřel ta spas 12, ne, má větší dostřel, okay, má větší dostřel, větší poškození. Jo, ale tahle žere míň akčních bodů. Vezmeme si tu Saigu, proč ne? Tak, Saigu si vezmeme, koupit, vybavit, jasně. Expert dostane Saigu, tak. A já myslím, že asi můžeme jít, jenom doplníme, jo, tady doplníme. Tady třeba moje jediná výtka by byla, kdo hrál třeba World of Tanks, tak v těch tancích máte taky různý takový ty vybavení, ta opravárenská sada, nějaký nesmysly, jo. A vy když to spotřebujete, tak můžete pak, buď to se to automaticky doplňuje, když to máte nastavený, anebo to můžete zmáčknout a prostě to automaticky jako dokoupí všechno, že jo. Tak tady by se to hodilo taky, když už mám jako nastavený ty věci, já to tady musím všechno takhle vždycky ručně nakupovat, což je trošku jako otravný, no ale co se dá dělat. Tak já myslím, že máme všechny věci koupený, ne? Jo, teď otázka, jestli půjdu zase se 4 vojákama nebo s 5. Zatím všechny mise byly se 4. Tak, tady jdeme na misi a máme tady nějaký popis. Jasně, tady máme 12 000 odměnů, 7 zkušenostních bodů pro každýho. Tady vidíme, že to bude trošku náročnější, že nepřátelé jsou tam jako dvě lebky. V těch předchozích zase byl třeba jedna. Patroly jsou tady, jsou posily, které tam na vás chodí pak. Extremisté se připravují na masivní útok na jedno kontrolní armádní stanoviště. Rozvědka hlásí koncentraci nepřátelských jednotek na okraji města. Tvůj cíl je eliminovat jejich velitele. To bude stačit na zpomalení jejich plánů. V oblasti byly spatřeny nepřátelské hlídky. Bude nejlepší jednat rychle a tiše. Ano, tiše. OK. Posily žádný nepřijdou.
A jo, dobrý, tak vezmeme tyhle ty čtyři naše, víc jich vzít nemůžeme, tady čtyři ze čtyřech, ok, jdeme na to. Tak, máme úkoly nějaký, jo, máme hlavní úkoly, zneškodnit velitele, ono nám to vždycky tady označuje, tyhle ty tři joudy máme zneškodnit. Tak, tahle hra, další výtka, drobná zase, trošku, nemůžete zoomovat, odzoomovat, to je škoda, to je prostě, to mě trošku jako, furt mám tendenci kolečkem tady něco dělat, ale ono to nejde. Tak, teď si můžeme prohlédnout, jak to vlastně tady vypadá, tohle je celá ta mapa, na který budeme bojovat, máme několik podlaží, můžeme jít nahoru, můžeme jít tady normálně po povrchu, můžeme jít dolů. A některé věci jsou průstřelné skrz, to je další drobná výtka, kterou zatím mám. Občas se hůř orientuje v tom, co se dá prostřelit a co se nedá prostřelit, jo? Skrz co na vás může kdo střílet a tak ne. Vy to vidíte zhruba na těch lebkách, protože jakmile jdete na poličko, kde je lebka, tak to znamená, že vy nepřítele vidíte a můžete na něj střílet, nebo vás vidí nepřítel a může na vás střílet on. Nevždy je to dohromady, někdy je to buď to, nebo to. Což nemůžete, což ty rozpoznáte, ale je to tak, no. Takže máme tady několik nepřátel, všichni jsou po zuby vyzbrojený AKMkama, což je nechutný. Tenhle má uzinu, nebo co to je? Ale má kladivo, dobrá, tenhle má uzinu taky. Tak, tady jsou dveře tohle z toho, přes ty, já když tam půjdu, tak on mě nevidí, musí se otevřít, jo. Hraje se taky nějaký, jako nějaký poslech nebo něco takového. Tak my máme tady experta z brokovnicí, tak já ho můžu poslat sem asi. Je to klasicky jako XCOM, jo? Vlevo dole máte akční body, AP, když ukážete někam, tak vám to ukazuje, kolik jich spotřebujete. Jediná zase taková drobná výtka, to jsou taky ty quality of life improvement, takový ty jako vylepšení, které vám trošku jako usnadňují život v té hře. Že proč je tam furt desítka, když takhle, jo, ono vám to tam ukáže jako 10 minus 3 je 7, ok, super, díky. Proč místo té desítky není ta sedmička, jo, a ten vzoreček, ať si strčejí za klobouk, to tam nemusí být zbytečný. Ať se to rovnou jako ukáže jako, jo, jednoduchý. Máte tady různý akce, co můžete dělat na tom panelu, můžete přepadení, což je jako Overwatch, můžete střela do hlavy, což jsem nikdy nevyužil, protože to má tak malou šanci, že to k ničemu. Dávka, to je super. Některé ty věci stojí výdrž, což je to modrý, výdrž 20, výdrž 50, výdrž 20, výdrž je tohle 100, což je v podstatě jako mana, jo? Mana, která se vám postupně trošku jako lehce doplňuje, nebo ji můžete doplnit pomocí prášku proti bolesti. Za dva akční body dostanete 50 výdrže. Tady máme pak nějaký šperháky, tady máme lékárničku, 10 bodů zdraví doplnit, což je málo ze 100, to je fakt málo, ale zase zastaví krvácení. Můžete přepít na ten jednotlivý zbraně, to přepnutí stojí jeden akční bod. Když chcete přepnout zpátky na tu hlavní zbraně, tak to stojí víc, je dražší o něco. Tak, zelený, ty zelený políčka ukazujou, že se tam můžu pohnout a ještě vystřelit. Když půjdu na žlutý, tak už ne. Ale my tam půjdeme. Některý políčka vám umožňují se krýt, jo, když tady vidíte 50% krytí. To krytí je takový všelijaký, úplně jsem tomu ještě nepřišel na chuť. Už ho pošleme nahoru, našeho snajpera. A kulomečíka bychom mohli poslat dolů tady. A Magnus by mohl jít sem a dát si přepadení. Tak, můžete mezerníkem přeskakovat kola, respektive to ovládání. Hrajete, možná na rozdíl XCOM, jestli si pamatuju XCOM, je, že hrajete, třeba hraje váš voják, pak nepřítel, pak váš, a pak zase nepřítel, a pak zase váš, jo a tak dále. Takže se to střídá. Tady vy odehrajete kolo, a pak nepřítel odehraje kolo, a tak dále. Což mám radši upřímně. My střílí po uším, což je hnus. A už jsme je zalarmovali, tak to potichu moc nebylo. Nevím, do jaký míry tady můžete vyloženě jako mít stealth nějakou misi, jo, že jako fakt půjdete potichu a zeškodníte jak Hitmanovi. Asi úplně ne, si myslím. Tak, já ho zkusím sejmout. Za 64 krvácí a má bolest. Ty bolesti krvácení takhle způsobují další různý jako nepříjemný věci pro ty lidi. Já se posunu. Tady funguje to, že vy máte penalizaci za řekněme jako pohyb. Jo, to znamená, já když teďka začínám kolo a stojím, jsem v statický poloze, tak mám větší šanci, že se trefím do toho nepřítele, než když teďka půjdu a vystřelím. Když půjdu a vystřelím, tak se netrefím.
ani náhodou. Tady mimochodem máte dostřel. Jo, zbraní. To, co je žlutý ve žlutém kruhu, to je snižuje dostřel, zelený je optimální a to, co je do červený, to je jako takový horší samozřejmě. Ten maximální dostřel. Já tady zůstanu a dám přepadení. Tady dám přepadení a tady dám přepadení a uvidíme, co oni udělají. Udělají, že půjdou na mě a já ho sejmu. Tak. Jo, akorát teda ta Saiga bude žrát náboje šíleně. Máme 3 náboje, on vystřelí 2 náboje při přepadení, to je docela hnus. Tenhle je udá. Tady jsou dveře, takže dobrý. Takže půjdeme sem. To je Magnus, ten má granáty, takže ten by mohl jít taky sem. Já nevím, jestli má smysl s ním samotným mít. Tam asi úplně nemá. A půjdeme sem. Tak. Tady jsou dvoje dveře. Jestli má... Tohle nedává krytí, to je zajímavý. Tohle studio, to jsou jiný studio, okay. Nejlepší by bylo držet se pohromadě asi. Takže půjdeme asi zpátky. Půjdeme s uším nahoru. Pravděpodobně Lord Fanger. Kulomet nahoru někam. Jo, tady máme pohybový penále, to znamená, my jsme se hli, takže máme 60%, to snižuje přesnost. Co je důležitý další věc, nahoře je úroveň pohotovosti nepřátelské hlídky. Každý bordel, hluk, smrt, výbuch, cokoliv, střelba vy způsobujete, naplňuje tenhle ten ukazatel a jakmile se naplní, sníží se počet patrol o 1, takže tam budou už jenom 2, ale někde se spolne, buď to vlevo nebo vpravo, bude patrola a za nějaký 1-2 kola se ta patrola objeví na mapě a ta patrola může být tvořena 2 nebo 3 nepřáteli a ty jdou po vás, takže vám můžou najednou vlíst dozad nebo můžou podpořit ty obránce. Takže to je další taková jako nepříjemnost, která se může stát. Ten jde nahoru někam, ne? Tenhle jde sem, ten jde dolů, ten se schovává. Potřebuji zabít ty 2 s tím čírem. Musím říct, že ta umělá inteligence se chová jako fakt pěkně, líbí se mi to chování její. Já můžu střílet do tohohle. Ale půjdeme sem, sice budeme v otevřeném prostoru, ale on, na nás by tam teoreticky neměl nikdo jít teďka. Ten ukazatel patrolů klesá, když to kolo neděláte žádný bordel, tak to klesne, jo, to kleslo, zase to klesne zase, takže občas můžete jako zdržovat a využívat toho. Když kliknete, stojíte, tak se měníte zleva doprava pohled, nevím, jestli to má nějaký fakt vyloženě efekt, ale je to možný. V podstatě je dobrý takhle se neustále posouvat asi jako na to přepadení. Nebo já to tak dělám. Teďka ale uděláme asi to, že... A ne, půjdeme nahoru. Půjdeme max. On tady nikam nemůže. On nemůže nahoru. A my možná nemůžeme ani dolů, ale skočit. Uvidíme. Třeba můžeme podlíst. Oh, teď na... Oh, no, zemřel. Kurňa, teď na nás tady vyskočili všichni. Ty kráso, tak to je masakr. A takhle se to může stát, no. Oh no. Oh! Věřte tomu, že tahle hra se tváří jako jednoduše, ale není jednoduchá. Ta hra fakt není jednoduchá, jo. Ta hra je... Dokáže být složitá, dokáže vás potrápit. Takže, co tady máme vlevo? Bolest. Na 3 kola, rychlost snížená, regenerace zdraví nulová, krvácení, jo, způsobuje nám to nějaké zranění a potlačen, co znamená, snižuje to přesnost o 20%. Vy vidíte tu přesnost rozepsanou, když na někoho ukážete, tak vidíte vpravo ty zelený a červený údaje, co vám přidává a odebírá přesnost. Já nemůžu dát ani dávku. Jo, má tu brokovnici, jo. Já můžu sejmout v podstatě tohodle, toho můžu sejmout, ale ostatní mě zabijou. Ani jeho nesejmu, ok, on měl zbroj vlastně, on má pancíř. Pak můžu... Jo, nezachráníme. My ho nezachráníme,
Tady máme krytí aspoň nějaký, ale to je všechno. Ale mise je odsouzena k neúspěchu. Můžete přepínat mezi pistolem, ale to teďka asi k ničemu. Já nemůžu ani dolů, ale právě, to je docela blbý. To jsem si tady, no vidíte to. A takhle vlastně zjistíte, že to je těžce na prd, to jak jste to udělali. Takže budete muset změnit postup, takže to restartujete a budete hrát znova. Rozhodně, když mi zabili dva, i kdyby mi zabili jednoho, tak bych to restartoval. Tady to dohrajeme jenom pro video. Jo, tady nemůžeme seskočit dolů, tam musí být vždycky hnedka další nějaký políčko, takže tady jsem pěkně v loji. Takže horní cesta je k ničemu. Vy můžete se probourat skrz tyhle ty různé věci, jo, ale to bych chtěl spíš granát nějaký, ten by to mohl zničit. Můžeme se opevnit nahoře a počkat, až oni přijdou na nás nahoru. To je pravda, to můžeme zkusit. Oh, on může ze zdola na mě střílet, to je hnus, ok. Jsem neviděl. Dobrá. Uděláme jinak. Ty vystřelíš, zabiješ ho a posuneš se dozadu. Možná tím perlíkem můžete rozbourat tohle okamžitě, já nevím, ještě nevím, kterýma zbraněma můžete opravdu jako rychle třeba něco rozbít z těch jako rozbitelných věcí. Jo, některý jdou, třeba to kladivo to může rozflákat okamžitě. Granátem, brokovnicí se dají, granátem se to dá asi, a nevím jestli na poprvý, jo, vy to můžete rozstřílet, ale bude to trvat. Teď otázka, která z těch věcí to rozbije okamžitě. Já bych potřeboval, aby on se pohnul. A ještě vystřelíme na něj. Ty vole, Lord to tady kosí. Pojď. Schovej se. Přepadení. Oni popojdou. A oni dávají přepadení, šmejdi. No a jenže teď na nás šla už tahle hlídka. To je hlídka, která vyšla, že jo? A naplňujeme tu patrolu zase každou střelbou, každým mrtvým. Naplňujeme znova a znova. Takže oni budou chodit dál a dál a bude tady více a víc nepřátel. Což je samozřejmě nepříjemné. Hele, přepadení. A já dám přepadení a pojďte na mě. Uvidíme, jestli na mě půjdou. Oni si přihazují přepadení. My se tady zakempili. Kde jsou všichni? Nechce se jim. Mně se taky nechce, ale. To jsme zasáhli výborně. Jediný, co tady jako je, nejste obezený jako na kola. Jsou tam mise nějaký ve stylu jako ubránit se třeba 8 kol nebo takhle. Nebo jsme měli normální misi a pak se to změnilo v to ubránit se, jo? OK, dobrý, ale není tady třeba mise ve stylu... Není tady mise ve stylu... nebo zatím. Ještě odehrál jsem jich pár. Ale dokončí misi za, já nevím, 6 kol, nebo něco takového, jo? Nebo 10 kol, jo? To samozřejmě to asi přijde, protože taková typický nějaký. Já jsem mohl vystřelit, no to je jedno. Typický styl misí v těch hrách, takže jo, to asi taky přijde. No ale, jo, jako jinak je to super, jinak je to tohle za 9 euro, takovýhle 2D XCOM, je paráda, je to těžký, jako je to dostatečně těžký, aby to nebyla jako nuda a není to zas tak hardcore, jo, aby vás to odradilo třeba. Takže máme ještě kouřové granáty, třeba tady Lord má kouřové granáty, které fungují jako krytí. To jsme zjistili, ale nemám APčka. To jsme zjistili, že ty kouřové granáty slouží na 3 políčka jako krytí, pokryjou 3 políčka ten kouřový granát a pro vás je to jako sud nebo bedna, jo, 50% krytí. Bohužel to ovlivňuje i vaši střelbu, nejenom nepřátelskou střelbu, ale i vaši střelbu, takže to je takový jako... trošku na prd. Dobrá, ještě můžu vystřelit jednou, anebo dát přepadení, dáme přepadení.
a ty počkáš. No takže takhle evidentně teda jako jsme toho moc neudělali, protože tady tady akorát stojíme a střílíme, ale je to nejjednodušší způsob, jak to teďka to bude hrát, ale dva nepřátelé tady. Můžeme zkusit střelbu do hlavy, ale vidíte 52%, tak zkusíme, on nemá nic na hlavě. Vedle, no. To je nějaký naprta střelba, no, do hlavy. Můžeme ukázat ten kouřový granát, jo, takhle vypadá hod granátu, to hodíme sem, bum. Tady se začne kouřit a ty tři políčka budou jako 50% krytí, no, kdybych já tam mohl dojít, tak to tam ukáže, no. Mi za chvilku dojdou náboje s ním. Zabijou mi uši ho i. Mapa je divně udělaná, že nemůžete tady nikde jít nahoru. Jako teoreticky určitě bude tohleto nějak probourat jednoduše. Jo, tady tyhle ty věci. Možná granátem by to šlo. Nebo jednoduše. Granátem by to možná šlo. Škoda, že mi nepřežil nikdo, kdo má granát, abych to vyzkoušel. No, tak jo. No, takže takhle to je Recon Control. Za mě jako fakt super hra, překvapení takový hodně. Takový indie překvapení, já jsem si říkal, co to bude za blbost, když jsem to viděl. Ale musím říct, že to je fakt dobře propracovaný. A mechaniky super. Můžete měnit, už skoro mrtvej. Můžete různě ty vojáky jako vylevlovat a vybavit je, přejmenovat si je, že jo, a tak dále. Některé věci v tom uživatelském prostředí by, nevím, jestli jako potřebují nutně změnu nějakou, ale jo, klidně by se dali jako vylepšit, trošičku doladit, ale byly vydaný nějaký peče, co jsem si všiml. Nějaký drobný, takže to jo. Třeba by bylo dobré, aby ta kamera sledovala tu akci, když se odehrává to kolo, že jo? Nebo když se něco děje na mapě, protože občas přijdu nepřátelé a já si toho nevšimnu. Jo? V XCOMu by udělala ta kamera jako zzzzt a hned by vás tady přesunula a viděli jste, co se děje. To by bylo fajn, to by bylo pěkný, to by se... Já nemám munici, musíme přebít, jej. Problém, že Lordovi dojde munice a on už nemá žádný zásobníky v tom kulometu. No. Umělá inteligence, tady mi přijde, jako nevyužívá to tohle z těch rozbitelných věcí teda, to jsme si teďka všimli, to je vidět, ale na streamu, když jsme restartovali tu misi asi 10krát, tak bylo vidět, že ta umělá inteligence se po každý chová jinak. Hele, půjdeme do útoku, jdeme. Můžu na něj vystřelit někam ještě? Ještě můžu jednou, dobrá. Jo, že po každý, tady s tebou nic dělat nemůžu. Po každý se chovala jinak, po každý jednak byli náhodně trošku rozestaveni, no náhodně, měli asi tři na té misi, na který jsme byli teda, měli tři různý rozestavení, tak ano to, no, já se tam nepohnu, kurňa, uděláme takhle přepadení a už je mrtvej, ale za chvilku, ajajaj. Takže Lord to schytá, takže to bylo jako překvapení. Občas se tady odehrajou fakt dobrý akce, jako to zase jo, Lord krvácí, takže vykrvácí, jo, vidíte to krytí, prostě to krytí je strašně OP, to krytí je strašně silný v té hře, jakmile má někdo krytí, umělá inteligence nerada z toho krytí vychází. Nerada, já bych se s ním schoval, teď už je to jedno, půjdeme banzai, nerada prostě ho opouští, takže to je zase dobrý tohle chování, zastřelil double kill, to je zase dobrý tohle chování, jo, aby vás, aby vás to donutilo prostě jako vyhledat způsoby, jak tomu předejít vůbec, aby se tam dostala ta umělá inteligence, nebo jak jí zneškodnit prostě třeba pomocí těch kouřových granátů, využít je k přesunu, nebo granátů jako takových a tak dále. My jsme zkoušeli při té restartované misi spoustu různých způsobů, jak to odehrát. Můžu odejít. Jak to odehrát, aby jsme to jako by porazili tu nebo aby jsme to dohráli tu misi.
A nakonec jako možná trošku i rozhodlo to, že některý to rozestavení nepřátel bylo pro nás výhodnější než jiný. Tak to možná taky hrálo roli. Ale jinak jako pár odehraných misí, koukněte, kolik vás ještě čeká. A 3,5 hodiny, jo? 3,5 hodiny za tohle. Tak vemte si, kolik času toho strávíte u téhle hry. Takže pokud máte rádi jako taktický akce, které nejsou úplně jako, nejsou úplně blbý, máte možnosti výbavy, zbraně, máte možnosti různých dovedností, které můžete si každýho přizpůsobit nějak. Tak za 9 euro, já nevím, tohle mi přijde jako dobrý kauf docela. Tohle mi přijde jako docela dobrý kauf. Jasně, ta hra by se dala udělat jako dobře, ta hra by se udělala líp propracovaní. Můžete mít nějakou základnu, tam vylepšovat budovy, přesně jako XCOM, že a tak dále. Jo, můžete mít spoustu věcí, můžete mít detailněji všechno udělané zranění. To tady neřešíte, jakmile třeba skončíte misi a skončíte ji se všema zraněnýma a tohle to neřešíte. Oni se nepotřebují léčit, nic, prostě oni jsou do další mise fit hnedka. Jo, to by se dalo nějaký systém zranění a já nevím, i ve hře, když vás střelej, tak můžou mít třeba postřelenou nohu, můžou mít zranění nohy, takže pomalejší pohyb do ruky, nižší přesnost, jo, do hlavy, je mrtvý, jo, to tam je, ale jo, dá se to propracovat, ale je to za 9 euro. To, co to je, ta hra je vydaná, není to předběžný přístup, žádný předběžný přístup, to, co to je, je to super. Mně se to líbí, je to paráda. Jo, za mě dobrý, za mě palec nahoru, Recon Control, doporučuji. Jo, z tohle videa je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Recon Control a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.